Dobrý den, vítáme vás u 18. vydání zpravodajství Kotva regionu k 3. květnu 2018 v délce 4 hodin. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu letního času. V první hodině uvádíme 3 reportáže z kultury. První bude z Chučického sálu obecního domu, kam přibyly ze Slovácka v rámci ladění na Chučické hody 3 tetičky v rozpuku. Ve druhé reportáži vám přiblížíme dětský dopravní den v Chučicích s ukázkami kuřimských hasičů a přítomných kuřimských policistů. Ve třetí dokončíme jarní koncert k výročím spisovatelů v Základní umělecké škole Kuřim s koláží našeho současného kvetoucího města. Ve druhé hodině uvádíme 3 střihové reportáže ze sportovních utkání. Nejprve zavítáme na volejbal na utkání s veterány a veteránkami v týmu Kuřim Tyrš a naopak mladíky a mladicemi Hypo Kuřim v jejich vzájemném utkání v rámci 16. ročníku memoriálu Jaromíra Jahody. Potom vám nabídneme házenou v režii mladších žáků SK Kuřim ve vítězném utkání s Novými Bránicemi a poté záběry ze sfouknutí kuřimské bubliny dospěláky SK Kuřim. Posledním nabízíme fotbal ve velmi pěkném utkání mladších žáků FC Kuřim v utkání, v něm se střetli s FC Kyjov 1919. Ve třetí hodině vás seznámíme s koncem sezóny stolních tenistů SK Kuřim. Ve druhém příspěvku se podíváme na velikonoční turnaj stolního tenisu v Kuřimské Sokolovně. Ve třetí reportáži vás seznámíme s výsledky plavců plaveckého klubu Kuřim v polovině dubna na jarní ceně města Blanska. Ve čtvrtém příspěvku vás seznámíme s koncem sezóny šachistů šachového klubu KME Kuřim. V pátém příspěvku zavítáme do Moravských Kníz na badmintonový turnaj čtyřher Pálení čarodejnic. V šestém příspěvku uvádíme střihový záznam druhého poločasu fotbalového utkání čtvrté třídy mezi Sokolem Chučice a SK Moravské Knínice. Ve čtvrté hodině uvádíme reportáž z první části koncertu žáků Základní umělecké školy Kuřim k výročím skladatelů a spisovatelů s naší obrazovou pohlednicí prokvetlé jarní atmosféry v Kuřimi a okolí.